plísně a škůdci dokážou zlikvidovat celou úrodu. Pokud jim chcete předejít, zvolte šetrné přírodní řešení v podobě bylinkových směsí. Postřik si vytvoříte louhováním sáčků se směsí po dobu 10 hodin. Aplikaci provádějte ideálně brzy ráno nebo v podvečer. Směsí mydlice a skořice bezpečně, preventivně ochráníte papriky a okurky proti sviluškám, směsí skořice a hřebíčku, pak rajčata a okurky proti plísni.